A všechny děti jo, nepotřebuješ opravdu. Tam se tady kůme, obráť. Pojďte, jo? Tak, tady Šimonku, tady. Tak, dobré. Všichni se děcka zapnou. První chvilky na Sedmidolí. Sněhová nadílka a naši dárečci. Přešťastní. A jedem holky nakopnout Alžbětku a valíme. Nástup na první rozcvičku. Noc jsme zdárně zvládli na Sedmidolí a jde se cvičit. No pojďme! Máme ještě! Já jsem trošku naboural. Vždycky já jsem se. Maniaci. Takže tam ten kopec, to je malý příšák. A tam ten, to jsou kozíky. Pomalu nahoru kolem paní učitelky. Žádný sprint. Tady Milan. První snídaně. No, vyšší Čupínky. Budu jí dávat čupínky. Večerinka. Holky, dobrý? Chutná? Chutná, Kubo? Holky, mám se těšit, je to dobré? Máme dobrou večeři? A jak u tohoto stolu? Chutná? Jo, chutná. Kdo budete si chtít něco přidat, můžete, jo? Omáčka je moc dobrá. Omáčka je dobrá? Výtvarná soutěž. Podíváme se, co tady mají kluci za krásné výtvory. Víťo, nestyď se. Kluci, ukažte ty vaše hory.
No, to je dobře, Marti. Aby to všichni neměli stejné, že? Všechno nemá stejné, oni kopírují všichni, ne já. Rozložené pastelky. Kámo, ten lyžař musí být až O, tady jsou velké holky, nejstarší, to bude nejkrásnější. To jsou naše páťačky, že? Danielko, neodbívej to, hezky. Dneska máme zase krásné počasí, sluníčko a všechny děti i ti nelyžaři už s námi jezdí na laně. Lili, už se posunujte. Tady se zapětně dozadu, tady se doktora trénovali, jo? Otočit se pěkně, ono srovná a jedeme pomalu. Zvedni se. Tak. A zase srovnáme. Jo, ty to umíš, pojď si. Nedej, a pojď sem, krásně. I ty. Už se posunuj, Nikolko, jo? Niky, pojď. Tak, hezky srovná a už se můžeš chytat, jo, Zuzi? Tak a líže si hlídej, Zuzko. Líže, zvedni se, to je ono. Jak tady pomoct? Aničko, pojď, projdeš, to překročíš. Aničko, a už se chytej. Musíte odejít, spadne děcek. Běž bokem, ty podlouky spadat Nejezděte! Nejezdí! Brzda. Já jdu pro lopatu, jo? Jo. Ano, už jdu. A když půjdeš s Janulkama, tak jedeš dál. Obloučky. Výborně, Emi. Ondro, posledních 5 míst a můžeš vyšel. Krásný druhý den lyžování. Všechny děti už nám sjíždí svah. Hezký. Pojď. A zastav. Tak, obloučky, hezky, Emi.
máte tam 3 body, 3 možné odpovědi. Tak se domluvte. To je jenom takové na rozcvičení. Já ty odpovědi slyším až sem. Nesmí to nikdo slyšet. Napovídáte ostatním týmu. Tak by to paní učitelka, to vám mohla přečíst a rozpoznala. Máte odpovědi? Tak, už je zapsané. Jo, tak správná odpověď je A, je to Vltava. Vltava má nejdelší top na území České republiky. Tak. Jdeme na to, paní učitelka odchází. Tak, teď vám ukážu sérii obrázků. Vždycky ukážeme obrázek. Bude tam nějaký hrad nebo zámek, poměrně známý. A vy musíte poznat, který hrad nebo zámek to je. Nevykřikujeme, zapisujeme. Nevykřikujeme, radíme se s týmem, zapisujeme. Jak jsem říkal, některé... Tančím! Neslyším! Je to nevadí, tento plast už je hodně starý. Zpíváme! Starý. Pepíček se zapomněl naučit dny týdnu. Tak, Pepíčku, dny týdnu. Neumím. Ale Pepíčku, ty se to měl do dneška naučit. Prostě jsem zapomněl. Budeš to mít za domácí úkol. No, sakra. Pepíček se vrací domů za mámou, která těší právě. Malinka, já jsem dny týdnu. Teď nemám čas. Pepíček jde za tatínkem, který se dívá na Do toho. Pepíček jde za mladší ségrou, která si hraje s Barbínkou. Pepíčko, já jsem dny týdnu. Pojď na to Pepíček jde za starším prášku, který si hraje s Batmanem. Bratříčku, jaké jsou dny v týdnu? Batman.
Není to měkké. Luci, proč je to tak měkké? Hele, Luci, není to nějak mokré? Jo, trochu. Umíte? Já jsem myslela, že to neumíte. Super. Vyhodnocení slalomu. Gratuluji. Na druhém místě, nějakým časem o trošku lepší, se umístila Darka Schneiderová. Vězně do očí, či gratuluju. Pevně tu ruku pořádně. Jsi to No a nějakým nejlepším časem na prvním místě Jitka Glašková. Gratuluji. Jenom o malý mžik, o nějakých, řekněme, 21 sekund vteřiny, to snad ani nejde změřit. Což je asi 6 cm. Zvyšovací schopnost. Na druhém místě 30,66 Filip Riznár. No to jsem zvědavá, kdo bude letos první. To není vtipné. Tak a tady trošku časem odskočil ten první, takže na prvním místě časem 26,49 se umístil Vít Šurín. To taky. Taky mi gratuluje. Čemu? Já taky. Jo, gratuluji. Tak, posaďte se. 38 bodů a druhé místo pokoj číslo 10. Tak, 3. 10 na 70. Dobrou kluci, číslo 8. A 49 bodů pokoj číslo a první místo, teda pokoj číslo 8. A tím se mě gratuluji, kluci. Za paní učitelkou. Kdo měl masku? Kdo měl masku? Takže já. Kdo měl masku, půjde si za paní učitelkou pro odměnu. Loučíme se s naší Svítovkou. Loučíme se také s naší chatičkou, která bude za chvilku opuštěná. A těmito schody se budeme vracet zpátky domů. Nashledanou zase za rok.